Tak vítám vás u našeho prvního Groove Mind streamu. Naším prvním hostem, historicky prvním hostem je Ilja. Ilio, díky, že jsi přišel a navštívil nás u nás v obýváku. V pohodě, jsem tady rád a první historický účastník. Jo. No. Já jsem Dave Ripper, tohle je Honza. Čau, já jsem Honza, ahoj. Kdybyste nevěděli, tak my jsme Groove Minds a máme tady nachystaných pár otázek pro našeho hosta a posléze, až ho vyspovídáme, tak se Ilja přesune za deky a zahraje hodinu a půl pořádný hard techno set. Tak jdeme na to, jste připraveni? Jo, nervozitu hodit za hlavu, já teda nejsem nervózní, já jsem naprosto v pohodě a můžeme jít teda na to. Ilio, chtěl jsi po mně i balgy na pivo. Jaký byl víkend? Jo, byl super. Já chci pozdravit tady Stefana, kamaráda z Blackoutu a bylo to super, no, zničil mi víkend, díky. Hezky jsme to oslavili, takže proto ten i balgy na pivo, no, to je takový vyprošťovák můj. Takhle pozdě večer, jo? Hele, to je úplně jedno kdy. A když je potřeba prostě, tak přijde čas, musíš prostě. Jasný. A kde se konala pártoška? Hele, nejdřív to bylo v IDM kafe a pak jsme se přesunuli do klubov na druhý patro se to jmenuje, já jsem tam byl poprvý moc pěkný, ale vypadalo tak v obýváku, jenom to bylo trochu větší a jako super, no, všichni si tam zahráli a jako paráda, vidíš, i Balkin pivo, takže všechno se povedlo a jo, všechno v cajku, on je o rok starší, takže všechno v pohodě, i když po tomhle víkendu možná o 3 roky, Hezky, hezky. Tak Honzo, já ti předávám žezlo, budeme se střídat pěkně. Děkuju. Odkud jsi k nám přijel? Měl jsi to za náma daleko na Břevno tady? Hele, z Nuslí, takže ani ne zas tak daleko, 15 minut boltem a bydlím tam v Nuslích no, teďka, takže zas tak daleko to není. No, ale nebydlíš v Praze celý svůj život, tak si sám představíš trošku. Jo, tak dobře, tak mám jít na moje po adresách, kde jsem kde bydle. Hele, původem jsem z Ukrajiny a bydlím od malička nebo od 8 let bydlím v Jablonci nad Nisou, kousek od Liberce, ale převážně fungoval jsem v Liberci a teď vlastně 10 let skoro bydlím v Praze už. No. A teď se zdržuju tady momentálně, dokud mě nenajdou. OK. A jak ses dostal k hudbě? Nebo co byl tvůj první impuls jako dostat se k DJingu? Hele, k hudbě nebo k DJingu? Hele, hudba asi, když jsem byl malý, tak si vybavuju nějakou zvonkohru nad postýlkou, tak to byly asi první zvuky, co jsem pochytil. Ne, jenom k hudbě jsem se dostal asi tak, že dřív jsem hrál jaký hudební nástroje, na bicí nebo něco. Teď jako třeba už se k tomu nějak dostaneš nějaký ty elektronický hudbě a si pamatuju jako Boom, jako Garrix, Animals a ty blbosti. A pak jsem vlastně se zaučoval od starého DJ Vencín Vltá, zdravím, doufám, že ještě hraje. A začínali jsme studentský party v Esku v Liberci na kolejích a pak Ďábelská huť a takovýhle jako kluby, spíš jako diskotéky ze začátku, začínáš, že jo, všechno, ještě vůbec nechápeš, že techno je super. A takhle jsem vlastně začal, no, a dostal se k té hudbě a už to dělám skoro 9 let. No. 9 let, a 9 let teda ale neděláš techno jenom? Ne, jako převážně ze začátku to bylo elektro, dramy a teď jako spíš techno, no, jsem se k tomu jako proposlouchal, ale jako, já si pamatuju, dřív jsem vyloženě o technu říkal, že to je nuda, že to je prostě, to je furt to samý dokola a teď jako úplně otočím, jako každý zvuk je změna, ty tracky jsou různorodý, takže prostě za mě teď jako techno, v technu hledám ten klid a jakoby tu, ten smysl, ale dramy mám furt rád, nebo já poslouchám jako, že všechno prostě. Jasně. Přesně, ne, abych byl korektní, tak kašlat na žánry a jenom hodnotit hudbu, jestli je dobrá nebo ne, no, to jako razím. Yes. No a zmiňoval jsi teda ještě ten drum and bass, kromě toho, tak tam se pohybuješ taky nějak často, nebo jak bys měřil vlastně k tomu technu třeba jako? Jo, no, teď s klukama máme příští víkend první showcase 771 Sound, takže prostě děláme deepový jako drumce, ale už jsme dělali akce jako dřív s jednou crew z Ostravy, vlastně spolupráce jako s Monkey Boom z Liberce, zdravím opice. A takže tam už se pohybuju jako taky dlouho, ale prostě mě to baví, takže
pohybovat se kolem hudby jakýmkoliv jako stylem pro mě je prostě smysl a vyžití. Asi takhle bych to shrnul. Takže já se v tom vidím úplně stejně, v tom, co povídáš, tak můj příběh byl stejný nebo podobný. Takže jsi začínal na EDM, jo, no. Drum and bass a techno. Jo. A navštívil jsi Machač? Nikdy? Ale řekl jsem, že tam půjdu jenom, když tam budu hrát a byl jsem tam jenom jednou a hrál jsem tam jenom jednou. Hezky, jsem to dodržel. Jaký rok? Hele, tak to už se ani nepadl, 2018, nevím, jako fakt dávno už, jako 3-4 roky zpátky, možná 5 už. A která stage? EDM? Jo, ale ráno jsem hrál už techno, jako normálně, ale právě to tam lidi ocenili a ještě tam nebyla ta techno stage, jako je teď, jo. Počkej, ty, já jsem tam byl 2016, já jsem byl 2014, 2015, 2016, 2017. A techno stage tam vždycky byla. Tak je možný, že jako byla, tam vzal ale... Tam těch záchodů. Jo, tak tam jsem nehrál. No. Jo, ale je možný, že jo, ale tak tam dobrý techno ještě nehráli, nebo nebukovali tam takový jména, bych řekl, jako, že vůbec mě to jako techno už jsem v té době poslouchal, ale vůbec mě neoslovilo, co tam jo. Jako měli a ráno jsme už končili jako technem a bylo tam jako dost lidí, bylo to dobrý. No. A to byl vlastně jediný rok, ale za mě Macháč jako jeden z nejhorších festivalů, co volal, jako v poměru, jako když to neříkám nic, festiák, omlouvám se, jo, ale prostě, když to porovnáš jako s Beat for Love, s Lety Trollem, nebo jako poměr, za kolik těch zalístek, co jako dostaneš, prostě mě ten Macháč jako neoslovil. No. Takže myslíš, že už nefrčí Machač, ale statisticky... Já nevím, jestli někdy frčel, protože já jsem tam nechodil. Ale, to je pravda. Teda no, za mě, no. Když já jsem byl v EDM světě, tak docela, dost frčel. To je těch 10 let dozadu. No. Jo, jasně. Asi jako jo, ale žiju v takový bublině, že pro mě ne. Takže... 150 BPM. Jo, přesně. A nebo 180. No, takže tak. A živíš se hudbou, nebo pracuješ mimo hudební sféru? Dřív jako mladší jsem se živil hudbou, ale momentálně mám práci a do toho se živím hudbou a ta kombinace je určitě lepší, hlavně když přišel covid, tak mi došlo, jako, že živit se tím jako určitě nemůžeš jenom a spolíhat na to hlavně, takže se, mám jenom moje práce. A když jsi říkal, že jsi živil pouze hudbou, tak co to obnášelo? Hraní plus produkce, organizování a eventy? Eventy a hlavně, to jsem ještě neprodukoval, teď až se snažím o nějakou produkci, ale eventy, hraní a jako to hraní spočívalo v tom, že když se tím jako živíš, tak bereš víceméně všechno. Neříkám, že bych rád odmítal, ale přemýšlíš, jako, jestli se to tam hodí a jako to, ale když jsem jako nepřemýšlel a hraješ klidně úterý, když se ženeš třeba v Šapo, jsme hráli ve středu a takovýhle věci. Jako. A cestoval jsi po republice? Jo. Po celé republice, jo? Jo, jako fakt jsem procestoval republiku, vlastně znám skoro všechny města v noci, jo? Jo, takže jako procestoval se to hodně a teď se přiznám, že už jako mám jenom vytipovaný destinace, kde jako vím, že mě chtějí, vím, že tam jako ty lidi to ocenějí. A rád přijdu jako na nový místo, ale už to prostě nad tím přemýšlíš, jako jestli to dává smysl, jestli ten promotér jako ví, co jako dělá, jestli tam nesnaží se prostě jenom udělat jako myšmaš akci, jenom aby tam jako natahal lidi, aby to už se snažil tomu dát nějaký jako smysl a nebrat jako všechno. No. A taky jsem si řekl, že vždycky jeden víkend měsíci bych chtěl mít volno od toho hraní, že to jinak zabije. No. Takže jako kromě jednoho víkendu v měsíci... Jako neříkám, furt, že to povede vždycky, jo, ale jinak jako hraju furt. No, vlastně. A už několik roků v kuse? Jako máš, jsi takhle zaprázdněný? Třeba 5-6 let. No, pěkně. No. Takže jako, no to nevím, jestli pěkně, ale zeptám se mojí přítelkyně. Tak to je jiný názor, no asi na to trošku. Ne, jako to mě podporuje jako ve všem, ale sama myslím si, že vidí, že to je jako těžší. A dřív jako jezdila úplně každou akci, teď taky prostě vždycky to nejde, jaký má jako svůj život, svoji práci, že jo. Svý kamarády prostě, ne, je to fakt těžký. I jako třeba na Silvestra a na Vánoce už nehraju, protože jsem vlastně uvědomil, že ten jako čas jako s rodinou třeba, nebo si dáš Štědrý den a jedeš někam hrát jako na Štědrý den, nebo takhle, jako, protože na Štědrý den jsou furt party, že jo. To samý Silvestr a to, tak už se snažím spíš si to užít s kamarádama a nehrát, protože jako víš co. Ale paradoxně bývají největší party na Vánoce, že? Jo. Jako Silvestr občas ještě vezmu, když jde jako o dobrý mejdan, ale Vánoc už jako ne. No. Takže jako... A když jsi zmiňoval, že jsi procestoval celou republiku a viděl jsi hlavně v noci, tak dokážeš říct, že je nějaké město, kde se ta scéna jako posouvá k lepšímu za ty roky, že je tam větší zájem o techno. Bavíme se teď jenom o techno. O techno, jo.
Tak v Ostravě si myslím, že to techno teď jako frčí, že to je jako v pohodě, tady v Praze určitě taky tím, kolik tady je prostě jako skupin a crew a jako event organizací, který to dělají, tak tady si myslím, že to jako roste v té Praze. V ostatní města jako to techno si myslím, že je to těžké, musí tam někdo být, kdo to bude dělat, jo? Nemůže to prostě vyrůst samo od sebe, protože to lidi budou poslouchat, no? Musí tam prostě se o to někdo zajímat a dělat to. Třeba v Plzni vím, že DPBC Crew Tony Terra dělá jako drumce a jako táhá to tam nahoru, předtím to byl čistě hardstyleový, techno se tam taky nějak dělá, ale prostě zatím Ostrava, Brno, Exit, že jo, a kluci z Exitu a asi Praha, no, za mě jako nejvíc. No, jako Exit těch... hrál si, asi předpokládám. Ne, Exit jako ku podivu to mi chybí. Jako... Nehrál jo? Nehrál, no, ještě no, takže kluci z Exitu. Příští týden máš dýb. Jo, jo, jo. Máš tam volno příští týden? Ne, jsem půl. Mám pátek i sobota hraní, no, takže příští víkend nic. A jsi říkal, že teda se neživíš hudbou, můžu se zeptat, co děláš za povolání? Jo, pracuji v IT jako produkt manažer, nechci si to tady rozvádět, prostě starám se o vývoj nějakého produktu. Jasně. A vyhovuje mi to rozumím tomu IT práce, máš možnost občas pracovat z domova, že jo, tím si to někdo udělá třeba tracky na rychle v Rekordboxu. No, jasný, to je... No a jak se díváš obecně na techno scénu tady v Česku, vidíš za těch let, co to děláš, vidíš jako posun jako někam k lepšímu, co by se ti třeba, co by se změnil, nebo jako co se ti zdá na hovno třeba? Určitě bych chtěla, aby lidi nebyli takový konzervy, aby tady lidi hrozně neřešili, jaký styl techna by kdo měl poslouchat, že by každý si mohl poslouchat, co chce. A aby to spíš jako fakt neřešili a každýho nechali být, jako to je jediné, co mě na techno scéně jako fakt štve. I jako, a nechci vůbec hanit, ale za mě jako skupina TechnoČR, prostě tam jako cokoliv přidáš, tak je vlastně málo kdo podpoří, jo, nebo prostě vyjádří ti nějakou podporu. A když už, tak ti spíš jako ohodnotí to techno a řekne ti, že to pravý techno není a že lepší je to oldschoolový. Ale když se koukneš pak na Spotify přehrání jakýkoliv oldschoolovýho techna, který není jako nějaký evergreen, jo, tak prostě to nefrčí, prostě jako musíš sledovat trend, tam v Americe už dávno prostě jako hard techno a všechno, jasně jde to jako do mainstreamu, do nějakých jako remixů, neříkám, ale někam se to posouvá, tady to jako furt sedí v tom, mi přijde peak timeu a že hrajou lidi jako hodně acid a tohle, ale někam se to jako asi posouvá určitě minimálně těma bookingama, co tady prostě jsou, teď jako v jeden den tady prostě máš hromadu technomen za neskutečný peníze, co tady musí jako vysolit ty promotéři a stejně i tak se ty akce uživí, že jo. Teď jsem se vlastně přesvědčil, že ten Cube Hall, co byl vlastně zároveň s Charlotte a ty lidi prostě buď přecházeli, ale jako narváno bylo na obou akcích prostě, jo. Takže teď to jako frčí, teď ten trend tam je, uvidíme, co bude dál, no. No a máš pocit, že nebo máš nějakou zprávu pro promotéry a obecně jakoby pro tu komunitu, jako kam, no co, jak ty si myslíš, že by se ta scéna měla ubírat, jako aby to šlo jako někam k lepším? Jo, jo. Poslouchejte, co chcete a bookujte no-name DJ, aby se měli kam dostat. Třeba ty kluky. Jo, dejte šanci novým DJům a lidi, aby dali šanci i těm novým DJům a nešli jenom za tím velkým jménem a šli podpořit klidně jako mladý kluky, protože prostě kdo pak tady bude hrát, až se stárnou ty legendy, co hrajou všechno čest, jo. Ale prostě nikdo nežije věčně. A, takže jako koukat to, no, koukat tady třeba na Chrise Sadlera, jako mám rád, hraje takový ty své happy sety, ale to chudák, jestli tam bude s těma brýličkama ještě 20 let, protože tady nebudou noví DJové. Tak jako, jo. Takže asi tak. A poslouchejte, co chcete a kašlete na každý názor. Prostě. A nepřidávejte se do skupiny TechnoČR. Nebo přidávejte ale, se tam, ale přestaňte sledovat, ať se vám to neobsahuje na tajemnou. klidně tam buďte, ale vyjadřujte se objektivně, anebo radši vůbec. Prostě. Zdravíme o těse. A tak teď máme tady sérii rychlých otázek. Vinyl nebo player? Player, no, protože prostě jako musíš přemýšlet nad tím, jako kam jde ta doba. Vinyl super, je to srdcovka, ale jako kdo ti řekne, že furt vinyl, bude to jednou mrtvý formát prostě, takže jako asi player, už jenom kvůli tomu, co tam jde jako na tom dělat. Vinyl asi super jako na doma nebo na jiný typ jako setu, ale na to, co tady ty lidi teď chtějí předvádět, tak to chtějí mít energický, nakýučkovaný a všechno.
ne, já to chápu, no, protože ten mix má úplně jiný styl prostě, než jako třeba mixovat jako drumce na vinulu jako D, ale jako vyloženě tam dělat té triple dropy a bůh ví co, to je jako leda na virtuálu, no, ale že bys tam takhle jako tasil vinul. No. Jasně. Halovka nebo klub? Klub, stopro. To pro? Jo, kvůli vibe, no, určitě jako klub. No. Přijde, že to je nejlepší atmosféra? Jo, určitě. Nejlepší malý klub, kontakt s lidma, klidně nízký strop, aby to dunilo. Indoor nebo outdoor? Outdoor, asi určitě. No. Mm-hmm. Jo, mám takovou chvilku, že vždycky, když hraju venku nebo na nějakém festiáku, tak občas třeba hraju v ponožkách nebo na boso, to je hrozně příjemný. Jo, jo. To je hrozně jako uvolnící. Takže to, takže určitě outdoor. OK. Jaká byla tvoje historicky první akce, kde jsi hrál? To bylo fesku na nějaký studentský party a ještě jsem hrál z CDček, si pamatuju. To je v Liberci. To je v Liberci, no. OK. Nejlepší party, kterou jsi kdy zažil? Nejlepší party, kterou jsem kdy zažil, těch je hodně, vydrž asi vytipu nějak. Asi mi jako utkvělo to hraní teď hrozně na Beats for Love, na TB Feature Stage, protože vlastně jsem hrál ve stejnou dobu, jsem začínal jako Hardwell, tuším, a hromada lidí se na něj šla podívat, což jako chápu, já jsem chtěl taky, ale zrovna jsem hrál, takže to nešlo. A vlastně pak začali ty lidi chodit zpátky, že to jako stojí za hovno a vlastně se tam měl ke konci úplně narváno, jako neskutečný mejden, jako fakt ta energie a všechno, bylo to jako boží, tak to mi jako utkvělo určitě. A určitě JBC 4Cross je to vlastně mistrovství světa v downhillu a je to jednou ročně jako v Jablonci a to je prostě akce, která mě asi jako dostala tam, kde teď jsem popravdě, protože díky tomu jsem si zahrál ve Vídni a podobné jako věci a to je neskutečné. To vám jako doporučuji někomukoliv, jeďte do Jablonce jenom na jeden víkend na tuhle akci a jako posedete se, takže to, jako, to je dobrý. No. No a co bys zařadil mezi svoje největší úspěchy za hudební kariéru? Největší úspěch za hudební kariéru? Tak to, že furt hraju. To je asi moje největší úspěch, protože že jsem s tím ještě nesek. Největší úspěch? Určitě spolupráce s Cube, s Roxy a s Blackout Events minimálně a Jizerská 150, to je zatím moje jako děťátko, prostě tady s kamarádem to máme jenom ve dvou, jako to je náš projekt, děláme si to po svým a prostě uděláme to jak v prcičkách beta serena pravidla, prostě jako děláme si to fakt úplně po svým. Na minulý akci jsme měli jako dekoraci, jsme koupili prostě jetý auto, přesprejovali jsme ho a dali jsme ho na parket, prostě, takže lidi si mohli sedat do auta. No, takže jako děláme to prostě jinak a jsem za to rád, no, takže to je asi, jako, tady to jsou mý největší úspěchy. No. To zní jako slušný mejdan. A to asi vypadá, že to je od nás všechno, co si myslíš o tom, Dave? Neunavili jsme tě? Ne, v pohodě. Dobrý, stihli jsme to. Jo, dá, určitě se. Stihli jsme to rychle, tam máte nějaké otázky. Ne, stihli jsme to úplně parádně, jestli tam máte nějaké otázky třeba, nebo zubní záznam, jestli nechcete moje. Jo, to vypadá rechce, jo. Včerejšku. Jo, čistě. Po včerejšku. Ale to mi hlásí hodinky, víš. Takže dobrý, jo. Nicméně velké díky, že jsi opravdu dorazil. Já děkuju, že jste mě pozvali a určitě třeba, až budete jednou slavní, tak si jenom vzpomeňte. Až budeme slavní, tak my tě uděláme ještě slavnějšími. Jo, tak super. Jo? Ale tak to je nejlepší díl, tak to si na to kdy tě plácne ještě jednou. Fakt díky, že jsi dorazil a velmi si toho vážíme. A za 15 minut, nebo ne 15 minut, 23 minut Ilja sedne za deky a pořádně to odpálí. My vám děkujeme za sledování a vidíme se další první neděli v prosinci. Díky a čau. Čau. Čau.